Po roční pauze opět ožil sál v dělnickém domě ve Tvrdonicích. Netradičně se konal předposlední víkend v dubnu. Proč zrovna tento termín byl obecní ples, nám vysvětlil starosta obce Tvrdonice. Máme duben, přece jenom proč takové zvláštní datum, proč ten termín? My jsme původně vždycky plesy začínali obecním plesem a zahajovali jsme plesovou sezónu, ale protože ještě v letošním roce pořád byly covidové opatření, nemohli jsme ten ples udělat a pak, když se to uvolnilo, tak bohužel byl problém se trefit do termínu, protože jsme tady chtěli to zpestření se sešnou Adrianou a s Honzou Cinou, takže jsme se trošku podřizovali samozřejmě i jejich termínu a padlo to na tento 22. duben. A neměli jste náhodou strach z návštěvnosti? Tak já si myslím, že ne, to je vidět tady, že zájem tady o ten obecní ples je, i když samozřejmě tady vídáme stejné tváře, dá se říct, ale o to nás to zase těší, že lidi se sem rádi vrací a je to i takové pro nás potěšení, že to děláme dobře. Co celý ten ples obnáší? Tak my jsme před 7 lety zkusili založit obecní ples, ať nejsou jenom plesy jednotlivých organizací, takže letos jsme tady po 7, loňském roce, jak všichni ostatní, jsme vynechali, takže se nacházíme ve Tvrdonicích na dělnickém domě na obecním plese ve Tvrdonicích. Kdo nám dnes hraje? Pozvali jsme cymbálovou muziku Zádruha a kapelu Teachers, takže ty dneska nás budou provázet po celý večer. Já jsem slyšela, že je tady nějaký speciální host. Kdo je tím hostem? Tak my máme to štěstí, že máme svou rodačku Adrianu Maškovou, která v letošním roce zvítězila ve Stardance s panem Janem Cinou, takže ty nám za chvíli tady předvedou dva vstupy své taneční, které doufám obzvláštní a zpestří tento večer. Sál se v páteční večer oddělil do slavnostního jarního hávu. Pod krásnou výzdobou na pódiu byla připravena tombola, která byla velmi bohatá. Na návštěvníky čekaly opravdu hodnotné dary. Kdo byl sponzorem hlavním? Tak my to nedělíme, kdo byl hlavním sponzorem, samozřejmě nám přispívají všichni podnikatelé z obce, případně ti, kteří se účastní plesu, takže my za to jim samozřejmě velmi děkujeme, ale nedá se říct, že by to byl nějaký jednotlivý sponzor, ale jsou to ostatní podnikatelé z obcí a z blízkého okolí. Kdo má celý tento ples na starosti, kdo to organizuje? Tak je to obecní ples, takže leží to na zaměstnancích obce, nejenom na holky, co mají na starosti kulturu, ale jsou to opravdu i ostatní holky z radnice a samozřejmě i chlapi jim tady pomáhají nachystat, takže je to o všech našich zaměstnancích, za což bych jim chtěl poděkovat. Celý večer k tanci a poslechu hrála velmi známá kapela The Teachers. Zábavou pro návštěvníky byl také fotokoutek. Doprovodný program obohatila cyber show v podání skupiny Postproj. Ta si přichystala show plnou barevných a vizuálních efektů s využitím nejmodernějším LED vybavením a svítícími kostýmy. Hlavním letošním tahákem ale byli výherci 11. ročníku soutěže Stardance, nimiž byla rodačka Adriana Mašková a herec Jan Cina, který do Tvrdonic dorazil na poslední chvíli. Vy jste právě tančili na domácí půdě, jak jste se cítila? Já vždycky, když jsem tady tančila na plese, tak jsem se cítila dobře. Ono je to trošku bližší člověku, když tančí před publikem, které zná, je to takové jako víc osobní, takže tančila se mi tady dobře, trošku to klouže, tak to jediné je taková trošku nevýhoda, ale jinak super samozřejmě. Honzi, neměl jste trému tady právě na domácí půdě? Měl jsem, ale dorazil jsem tak pozdě, že jsem se jenom převlékl a rovnou jsme šli na to, takže ta tréma neměla čas mě úplně ovládnout a vlastně už teď je to za náma, teď se o tom bavíme a dva tance jsou za náma, takže tréma podle mě ani nebyla, fakt jenom radost velká.
Vrátím se ke Stardance jako takové. Jak jste si užili celkově tu soutěž? No, jako to bude znít ohraně, ale fakt jsme si to vlastně užili, si myslím, na maximum, což jsme si řekli už na začátku, že bychom si to chtěli užít, takže to byl vlastně, myslím si, největší cíl té soutěže naší, že nešlo o to vítězství, ale spíš o to, aby ta cesta byla pro nás prostě příjemná a aby jsme fakt každý tanec si užili na maximum a bylo to něco z nás, takže to bylo krásné. Budete pokračovat v tancích? Já doufám, protože úplně upřímně tohle je vlastně poprvé, kde my spolu tancujeme od Stardance, což na jednu stranu je mi líto, na druhou stranu mi přijde krásně, že je to zrovna tady ve Tvrdonicích, ale doufám, že ano, že se to povede na jakýkoliv úrovni, protože Adriana je dobrá a samozřejmě mistryně ve společenských tancích, ale tančit dokáže cokoliv a já ji mám rád i v jiných tanečních polohách, takže si s ní rád zatančím cokoliv. Držíte v ruce krásnou trofej. Kde je umístěna? No, takže dobře. No teď byla u nás v obýváku na krbu, tak já jsem jenom doufala, že se neroztopí nebo něco podobného, ale dobrý, zvládla to a uvidíme, co teď, kde bude dále. Takže neberete si ji domů? Já nevím, já mám pocit, že nějak patří sem, ale uvidíme ráno. Když vás osloví z České televize znovu do Stardance, přijmete nabídku? Já když jsem na tady tu otázku Já ano. Odpovídala po první Stardance, tak jsem říkala, jak se budu rozmýšlet a pak když mi volali na to Stardance, co jsme měli s Honzou, tak jsem samozřejmě hned řekla, že jo. Teď si myslím, že jedinou zábranou by mohla být škola, protože vlastně letos Stardance nebude a příští rok, když bude, tak já budu mít vlastně poslední jakoby roční bakalářský na výšce, tak to jediné by mohlo být takové trošku jako stížení, ale uvidíme. Uvidíme, jak to přijde, tak to přijde, uvidíme. A chtěli byste třeba něco vzkázat fanouškům? Tančete určitě a děkujeme ještě zpětně stále za velkou podporu, která nás vlastně udržela ve Stardance a dovedla až k tomu vítězství. Fakt si toho hrozně vážím a myslím, že pro nás oba dva to byl jeden z nějakých životních důležitých okamžiků v našich životech, vůbec ten čas, který jsme tam mohli prožít, takže za to děkuju. Dodáte něco vy, Adriánko? Asi jenom, že souhlasím s tím, co řekl Honza. Moc děkujem. Návštěvníci si ples plnými doušky užívali, ať už tancem, zpěvem nebo i degustací vín, do níž přispěli svými vzorky nejen místní, ale i vinaři z okolních obcí. Součástí plesu byl i oblíbený, bohatý a pestrý raut.